zase nemám prachy. No to je v háji. A já jsem Aki a vítám zase dalšího dílu. Dneska tady zase pokračujem v našem tycoonu s medvědama. Na začátek odpovím hned na první otázku, která mě tam dost jako, ne že znepokojila, to ne, ale tohleto malýho leopardíka jsem měla hned od začátku. Někdo tam psal, že nic takového nemá. Jedině se podívat sem do těch medvědů, pokud tam nikoho nemáš, který je prostě otevřený. A celkem se mi dost líbilo, že hodně z vás chtěli pokračování, takže jsem ráda. A za druhý, že jste si to chtěli sami zahrát. Takže to mě taky potěšilo a musím říct, ano, Iris má fakt dobrý tipy. Taky ten druhý díl je kvůli ní, protože prý potřebovala vidět další díl. Takže jsem ráda, že jí to taky bavilo a hlavně, že vás to bavilo. Takže já si tady tohleto, jak to říct, vypnu a budeme pokračovat prostě dál a uvidíme, kam se dostaneme prostě dál. Oh, ježiš, to je hustý, to máte tady, to je jako... Oh. Cool, teda musí to být strašně nebezpečný, ale cool, ježiš, tohle taky dostavený. Okej, no nic, já tady asi budu pořizovat, jo, prostě dekoraci, vlastně ono mě to stejně, že jo, jakoby, jako ukazuje, abych kupovala tady teďka okolo, kvůli tomu, že vnitřek, jakoby máme tady hotovej, nevím, jak má být vysoký, nebo co všechno tam má být, ještě toho je tam prostě hodně, ale musíme koupit to, co po nás chtějí. Teda, mě to je už možná trošku medvědovit, já moc jako, co se týče jako zvířat nebo plišáku, tak zvířata jako medvědi jsou krásní, to se musí nechat. Ale co se týče plišáku, já nevím proč, ale proti medvědům mám nějakou divnou averzi, jako v realitě. Tady mi to nevadí, teda už je to trošku hodně medvědovitý, ale zatím to není úplně hrozný. Nevím, někdy si připadám jak v realitě, jak by byla alergická, protože to si budeme vždycky v každém filmu, nebo i u nás, jo, když má nějaká holka svátek, narozeniny a jdete třeba po ulici v Praze, jo, občas. Vím, že u nás, jo, celkem dost holek jsem znala, co dostali medvěda, narozený nám svátku či Valentínu, já to nikdy nechápala, proč sakra zrovna medvěda. Co si to myslíte vy? Dneska tady další ochutávku čokolády či nějakého pití dělat nebudu, mám tady jenom teda čaj ze snídaně, když je už 14:12, ale stále mám čaj, hold piju pomalu. Ale vy si určitě něco dejte, protože to zase bude takový příjemný, bych řekla. Jediné, co tady mám jako namasání, tak je ještě piknik. Divný, vždycky sežeru hned a teďka už tady mám třetí den. Divný, to je prostě. No nic, jdem pokračovat dál. Možná asi tuhle tu část, kdy tady nakupuju věci ven a ty urychlím, nebo respektive vy to tam neuvidíte, protože já nevím, no, strom ve tvaru srdíčka, lampa, medvěd ve tvaru vlastně medvěda, logicky, prostě keš ve tvaru medvěda, další keš ve tvaru medvěda, že to není nic, co bych řekla, wow, jo. Chci další, to asi ne, jakože to je furt stejný, takže já se spíš těším na to, co bude až pak. Tak momentálně mě to už ukazuje směrem nahoru, teoreticky já si asi vezmu peníze a využijeme tady tyhle ty postraní vznášedla, protože to chci vyzkoušet. Už získáváme 191 dolarů za sekundu, což je už dobrý, bych řekla, ale samozřejmě by to mohlo být lepší. Takže vylezu tam o cať, oh, dobrý. A je, sice to je jako, no, není to až tak pomalý, ale dobrý, mohlo by to jet až ještě jako vejš. Jo, tyhle ty ještě vedou vejš, no tak počkat, to si počkám. I tyhle ten žlutý, myslím, že ten červený prostě jezdí jenom směr, jo, a tenhle ten jenom tak, to je hovadina, proč jdeš jenom do půlky, jak vejš. Jestli tam nedojedeš, tak to ti, to si já srandu, on tam fakt jako nevěde, no tak nic, tak jedeme po schodech, teda. Musíme jít po schodech. Takže trošku, co myslíte, co budeme kupovat tady? Oblečení už máme, plišáky taky v podstatě, nebo ty friendy. Jo, zatím je moc důležitýho světla. A dron, zajímá mě, co tady, vážně horolezecká zeď. Čemu nám tam sakra bude? K čemu sakra? Dobrý, tohle je klasika. Já čekám, co tady bude něco. Tohle to bude takový, taková ta část, kde můžete něco hrát. To jsem nikdy nepochopila, ale dobrý. Aspoň něco origin. Myslím si, že těhle těch 10 kuželek, pokud jich tam je 10 mělo by, tak asi dáte hodně, řekla bych, že dáte jako strike, kvůli tomu, že to je fakt krátká vzdálenost. A jestli byste se netrefili všech 10, tak styďte se. No nic, jdeme koupit další atrakci, co máme na druhé straně. Doufám, že tam bude něco jiného, ne že to bude jakoby furt stejný jako tahle ta strana. Bylo by to celkem škoda, ale to se právě teďka dozvíme. O, dokonce tady máte i takhle jas a ty jsou hezký. Teda hodně lidí se sem vejde, ve dvou by to bylo jaký blbý tam asi sedět.
Ale dobrý, aspoň druhá strana je teda trošku jiná. A co je úplně skvělý, že tady v Pagoně se dá tak, nebo respektive prostě, že si tam můžete sednout. Já nemám ráda v obchodním centru obecně, že vždycky někde si chcete sednout, jako jenom sednout na chvíli nebo cokoliv, tak prostě nikde není místo. Já chápu, že tam jako musíte chodit, jo. A většinou tyhle ty sedačky jsou všechny obsazený lidma, ne-li s nabíječkama na mobil, ale jako člověk si někdy chce odpočinout od toho, jak furt někde nakupuje. Teda, nebo já to aspoň tak mám. Takže většinou jdu pak na jídlo, protože tam si můžete v klidu sednout. Oh, co bude tohleto, prosím vás? Jo, jací kluzačka ještě z druhého patra, nebo respektive z druhého patra, z třetího, jak se to vezme. Proč teďka tohle barda mám bez duchu, dobrý? Jsem se lekla, že mi bude tenhle ten díl limitovat. Tunel. Jak pro psa tunel. Můžeme se tím projít? Fakt, že jo? Může. Myslím, že něčím takovýmhle jsem, já nevím, jestli jsem něčím takovýmhle procházela, ale cool. Jdeme trampošky, myslím si, že to je trošku tady nebezpečný, že tam nemáte žádný, zábradlí, opěradlo, no to zní divně, prostě za něco, za co se můžete chytit, abych se bála, že bych jako, no, prostě vylítla, no já jsem zrovna takovým to nemehlo. Ježíš, takový, přesně takovýhle, ty, jak to říct, prací, nevím co, nevím jak to nazvat. Teďka mě to nenapadá. Tak jsem zbožňovala, nevím proč, ale jako mi se to vždycky líbilo. Ne, že bychom někam často jako někam chodili s naší mamkou nebo takhle. Na pár jsem jich byl a bylo to jako vždycky takový úžasný, jo. Nevím, jako mně se to třeba líbilo. Vím, že pak u nás to v hostivaři tak to tam zrušili, což byla celkem škoda. Ale nevadí. Jako ve velkých zábavních parkách, třeba vím, kde to je, tak je to zrovna v Německu v takový tý velký bačce, jak tam máte ty aquapark nebo tropický nevím co. Tak tam to zrovna je a jako tam to bylo dobrý. Teda ne, že ale v této době jako respektive v tom, že jsem už dospěla, tak by to vypadalo asi divně, kdybych tam šla. Ale věřte tomu, že bych tam ráda zašla. To by se asi líbilo každému. Jinak už máme 224 dolarů za sekundu, to už je hodně dobrý. Momentálně to teďka vezmeme teda tady naší raketou do druhého patra a já chci ještě vejš. Ještě vejš a ještě vejš, už nemůžem dobře. Nebo ještě můžem? Ne, jsme tady. Už jsem se řekla, že jsem to přejela. Očividně dnešní videjko, nebo respektive jasný, už máme dosa vejš, tak dneska úplně cítím na sobě, jak budu totálně vyfuslá z toho, jak tady furt kecám. Ono se to nezdá, ale člověk, když točí sám video, tak je strašně ukecaný. Sice já jsem jako i normálně ukecaná, když mám jako dobrou společnost, ale tohle je jako extrém, ještě navíc. Musím mluvit, nebo respektive musím mluvit něco, co je, co má hlavu a patu, což většinou nedává, ale to nevadí. A tady mám dětskou začku, zase jasný, no tak to nechceme. Takže už teďka cítím, jak klapám po dechu a jak mě úplně jako začínají za chvilku bolet panty u huby, protože je to náročný. Je, my tady máme dokonce i vzdušný balón. Počkej, a kam zmizel? Johan nahoru. Dobrý, já maky zbývám. Já vám zatím budu povídat, co budu dělat dneska, protože vás to určitě taky zajímá, i když třeba nezajímá, ale já to chci říct. Dneska, máme dalšího králíka. Ok, to nechcem. Leopard je krásný. Nebo zatím je náš top. Kam mám jít teďka? Ojo, tamhle, my jsme to neviděli. Dneska co lidi mám v plán? Odlakovat si nechty, který jsem si nalakovala minulý týden. Jo, už celkem dlouho. Minulý týden a stále mi to drží. Oh, to je hustý. Dokonce máme i krávu, tak promiň krávo, ale tebe nechci. Krávy jsou jinak krásný zvířata, žábu taky nechci, ale tady se mi to nejíbí. Bacon shop, takže my jsme teďka dodělali tohleto, pokud se nemýlím, a teda jdeme na bacon shop. Velice se těším. Jo, dobrý, peníze máme tady vedle. Fuj, jsem se řekla, že budu někam dojíždět. Momentálně se nacházíme teda někde ve městě. Dobře. Tady jdem nakupovat. Než jiné, tady mi to připomíná jeden tycoon, který si myslím, že už točila a tam byla zrovna kavárna, pizzerka nebo co takový, ale to už je hodně dávno. Bacon shop, a to je celkem hezký, ne že ne, ale tyhle ty posazení venku se mi vždycky jako v rámci možností líbilo, že v létě, co si budeme jako chcete být venku, když aspoň fouká vítr ve vnitře, většinou vedro napadnutí, ale třeba pokud žijete ve velkém městě, třeba Brno, Praha, Ostrava, nevím kde dál, tak nemám ráda prostě přímo v centru, když máte tyhle ty sezení, nejsou ohraniční, jsou tam spíš vecpaný přímo jako v úzkých uličkách, kam pomalu ani člověk nevejde. To nemám ráda a většinou
nevypadá to ani sympaticky, když si tam sednete. Vím, že v Praze tam to je hodně často úplně v centru, ve staré části, tak tam jsou malé uličky. Tohle to tam přímo ještě naserou na chodník, takže po chodníku nemůžete ani jít. A pardon, nejedla bych tam, vypadá to pěkně nechuťácky. No takže tak, to je jenom taková zkušenost, jdeme dál. Jo, mi to takhle bude mít celý jako světlý prosklení, což se, jo, tak nebude mít to mít prosklení, ale tady to je prosklení a má to celkem hezkou tématiku, takový, no, roztomilý. Tak, pořídili jsme teda už celou budovu, vypadá celkem malince, ale řekla bych, že by to bylo, když už tak oblíbený. A dokoupíme teda tady stolky, ježiš, takovýhle úplně ty starodávný boxy, a líbí se mi, že to je růžovo-modrý. Topinky, tak to je cool. Topinky i na druhé straně, oho, ježiš, to je roztomilý, teda nevím, jestli to vypadá jako prdel nebo jako srdíčko, ale no, radši nad tím nebudu uvažovat, ale jinak jako, myslím si, no i když teďka jako, ono to je asi tím, jak je to tady hodně přesvícený, tak je to bijící do očí, ale je to takový, no jak cukrová vata, bych to jakoby asi jakoby přirovnala k něčemu, celý, jako celý tenhle ten obchod, tak je to jak cukrová vata. Jasný, medvědi nesmí chybět. A dokonce i schody nahoru, tady to teda asi máme koupený, radši si vezmu peníze, kdyby náhodou, zatím to není drahý, ale kdyby náhodou, chápeme se, radši chceme víc než jině. Ty schody jsou taky cool, ale vsadím se, že bych se na tom rozsekala, kdyby šla směrem dolů. Teď už to nebude vypadat tak, že to je malý, protože předtím mi to přišlo jako, že to je celkem malý, ale teďka už to bude vypadat takový klasický barák, co se sem jako patří, sem do té čtvrtky. O, a tady máme jinou podlahu, to aspoň nebude tak svítit do, hodně do očí, tady to je tmavší, což se mi možná líbí víc, i když tam bych klidně dala ještě, ježíš, co to je? Počkat, světla, jo, a tady jsi uprostřed, jako když jsi zaměstnanec, řekněme, a dokonce i barvý židličky tady máme. Tak tohle se mi možná líbí mnohem víc, kvůli tomu, že to tak nesvítí, že ta podlaha to úplně hezky utlmila a otevřelo se nám krásný prasátko. Sice bys mi asi dal štěstí, protože prasátka, že jo, jsou pro štěstí, ale prostě leopardík je leopardík a černý medvěd, takový grizzly, to taky nechcem. Ježiši, raptor, ten je hrozný. Raptor je jako klasický, než jako zvíře, ale jako dinosaurus, tak jako vypadá zajímavě, ale tady to vypadá fajn divně. To bych ani nepoznala, že to je raptor. A otevřela se nám medvědí nemocnice, jako vážně. Teďka záleží, zda by to je, jestli to je jako nemocnice, jako pro lidi, anebo jako pro ty medvědy, jako má třeba Willy Wonka v továrně na čokoládu, jak tam má přímo tu nemocnici pro ty figurky svoje, což je ujetý. Takhle vypadá, že ta budova bude jako malinká, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Opět to je strašně přesvícený, jak je tady ta bílá podlaha, to se mi moc nelíbí, já mám radši jakoby tmavší podlahy. Jestli to třeba teďka v baráčku, co stavíme, tak to máme tak, jakoby dá se říct, že světlou podlahu, nebo tam jakoby šedivá, jo, ale nevypadá to tak světle, že to jakoby je v takový, ne tak bílý, chápeme se. Nebo obecně, já moc nemám ráda světlý místnosti, protože to je takový, nevím, já to jako jo, vypadá to elegantně, ale dle mého to je strašně vyblitý. Berte to jak chcete. Workshop, hlavně, že tady jsou v nabídce tyhle ty medvědi, ok, nebo tyhle ty plyšáci, nebo mrňaví ty, co my nafukujeme, a aby to za náma chodilo, dělalo nám to společnost. Zatím nevím, teďka jsem chtěla říct, jak to bude vypadat, sakra. Jasný, vepředu, když přijdete, máte tady i vedlejší vchod, když přijdete, máte tady jakoby recepci, která by vás měla někam dovést, teďka už ty peníze se vydělávají celkem pomalu, někam uvést v podstatě, a máme tady dvě ordinace, které jsou velmi už drahé, jasný, a vypadá to, že by vás měli prohlídnout úplně se všem všude. Jdeme chvilku šetřit, protože už je potřeba. No, myslím si, že jsme našetřili skoro 100 000, tak by to mohlo stačit, respektive já jsem si aspoň přitom ještě stihla něco zahrát. To čekání je hrozný, ale na to se těžuju vždycky, takže to si myslím si, že už vám ani nemusím říkat. Rovnou tady pořídíme teda i druhou a ta je trošku jiná, se mi zdá. Jo, tohle vypadá, jak kdyby to byl zubař. A tohle to je, já nevím, já moc k doktorům nechodím, takže přiznávám, vůbec nevím. Respektive nikdy jsem u nich nebyla. Takže tak, co máme pořídit teďka? Ukáže se mi to někde, očividně asi ne, tím pádem asi jdem dokoupit tady ten zbytek venku, protože to jsme koupili jenom tohle. Jo, a takhle jako třeba na sanitky, ale určitě nám furt něco chybí, protože jo, 71%, to je prostě ještě málo. A z druhé strany, ok, jdeme na druhou stranu,
Sakra, já musím ale dovnitř. Sakra! Takže druhá strana. Tady by měly být schody. Nebo vypadá to na to. Jo. První patro doufám, že máme, protože to se dozvíme teďka. Protože mě teďka ani nenapadá, kde by co mohlo být ještě k nákupu. No, já už kupuju druhý, ale první ještě nemám hotový. No to je háj. To budu muset pak hledat, kde ještě mi teda něco chybí, co potřebuju dokoupit. Teda doufám, že se mi to pak ukáže normálně klasicky na mapě, jako teďka. Vybrýtým helikopter? Hustý. To je fakt hustý. Tady by mohlo, vidíte, zase to je taky strašně přesvícený. To se mi, nevím, prostě bolí mě z toho oči. Bolí mě z toho oči. Jako fakt. My máme takový malý, hezký, prostě místnosti, což si myslím, že je úplně dostačující, že co byste tam chtěli jako víc, že jo? X-ray, to je jako co, pardon? Dobře, víc nezjistím, co to je, jdu si pro peníze. Je dobrý, že tady teďka můžu vyskočit tady od helikoptéry. Mám ještě trávu, tohle mi tady chybí, ok. Víc nevím, co mi chybí, možná ještě na druhé straně bych řekla, že tam bude, jo, ještě na druhé straně, tak to ještě dokoupíme, ať to máme celý, dokonce tady, k čemu je sakra tady skluzavka, prosím, k čemu? První patro, chybí mi 3%, to bude něco úplně minimalistického, že to najdu nebo nenajdu. Tak jdeme dokupovat teda další věci v druhém patře, když se to tak vezme. Kdyby nějaký ten medvěd, nebo prostě nevím koho teda ošetřujou, měl vozek, tak se tam nedostane. Tam jsou jenom schody, pokud se nemýlím. A dobrý, máme tady všechno, jasný, že prostě pacienti jsou medvědi. Tak hold, jim nesmí chybět žádná končetina, teoreticky, když jim chybí končetina, tak jí stačí jenom přišít, bych řekla. Takže to nebude až tak těžký zákrok, či vlastně operace, takže by jim to mělo vlastně stačit. Je tady ještě jedno patro, ježišmarja, máme to druhý patro vůbec? 96%, nemáme, co tak to je? Nevím, kde to má být, ale jdeme dál. Druhý patro máme, první nemáme, no tak tam fakt budeme muset něco najít, ale já bych řekla, že to bude teda něco venku, nevím. Tady teoreticky bude vlastně opět stejná místnost a mohly by tady být další kabinky, nebo předpokládám, že tady budou nějaký další kabinky. Na to, že vyděláváme už 361 dolarů za sekundu, tak je to má. Oh, tady máme lůžka, ok, sakra, teďka nemůžete vyskočit ven. No tak to je, musíte to celý obejít a tady se sklouzneme. Dobře, nesklouzneme, ale budeme to muset sejít. Tady otazník prostě nefunguje. To je dobrý, no tak bohužel nevím, kde je ta jedna věc. Nějak se musíme dostat zpátky nahoru. To nevím, kde je, počkat, víte co, já ještě tady radši projdu, kdyby tady náhodou nebylo něco za rohem, což není dobrý, tak nevadí, fakt nevím, kde to může být. Tak jdem nahoru. Tady teda koupíme další asi očividně, to je jako, počkat, to je jak yoga, jak kdyby to bylo místo, kde se dělají rehabilitace, vypadá to teďka jako spíš posilovna. Ale budem říkat, že to je rehabilitace, jo? Rozhodně to je rehabilitační. Já už zase nemám prachy. No to je v háji. Tak jdeme pokračovat dál. Yoga balón. Vážně takhle nahoře, ten celkem nebezpečný, jako sundávat je dole. Co máme teďka tady? Zase nějaký... Jsou léky, nebo to vypadá to spíš jak barvy, ale si možná léky, nevím. Dobře, získali jsme teda dalšího medvěda modrýho, tím pádem to máme tady všechno, tím pádem... T-Rex, ok, tak to bych taky nepoznala, že to je T-Rex, jdeme najít jednu jedinou část, která nám chybí tady. Trbářský ouška. Jdeme najít jednu jedinou část, kterou musíme pořídit. Dance Club, na ten teďka nejdeme, jdeme najít konečně jednu část, která nám tady ještě chybí, kterou potřebujeme dokoupit. Teď mě napadá, že by to bylo tady něco ze zadu, ale očividně ne. Počkat, já už... Co jsme sakra dokoupili v tom prvním patře, že se nám to udělalo? Tím pádem teoreticky to potřebovalo to, aby jsme to dodělali celý, abychom mohli pokračovat. No to je hovadina. Dobrý, máme teda všechno na 100. Dneska jsme udělali dvě celé budovy, takže bych to tady asi ukončila teoreticky, pokud byste chtěli další díl, to napište, to záleží opět na vás, tak nám bude chybět, pokud se nemýlim, tak je to Dance Club, to se celkem těším, hotel, to bude rychlovka asi, Mansion, tým, dobře, tak ještě 4 věci nám chybějí, to je ještě dost,
To ještě dost. No ale pokud byste chtěli pokračování, tak to napište do komentářů. Já se samozřejmě ráda přečtu a asi tak. Já si myslím, že tahle nemocnice je dobrá. Do té bych i ráda chodila. Jo, teda já chodím normálně jako do nemocnice ráda. No vlastně, já tam vlastně nechodím. No nic, nebudu to zdržovat, užijte si dnešek, nevím jaký den je, ale nevadí, užijte si, doufám, že vám škola moc neštvala a my se uvidíme zítra, popřípadě další den, nebo někdy jindy, mějte se krásně a čus.